Zdravím vás, přátelé. Vítám vás u druhého dílu projektu Serpo. Kdo neviděl předchozí díl, určitě se podívejte po skončení tohoto videa, nebo právě teď běží odkaz v pravém horním rohu. IP-1 nám poskytl komunikační zařízení, které umožnilo kontaktovat planetu Serpo. Toto komunikační zařízení bylo na palubě lodi Ebenu, která se zhřítila v červenci 1947 u Korony v Novém Mexiku. IP-1 nám ukázal přesné použití tohoto komunikačního zařízení ještě před svou smrtí. Avšak zařízení nefungovalo úplně a tak se kontakt se Serpem nepodařilo navázat. Ještě před smrtí IB-1 jistý americký vědec z Los Alamos pochopil, jak zařízení funguje a připojil je na energetický zdroj nalezený v lodi Ebenu. Za pomocí bytostí IP-1 bylo během léta 1952 odesláno několik signálů. Počátkem podzimu 1952 jsme přes toto zařízení obdrželi několik signálů. IP-1 zprávu přeložil a poskytl nám ji s touto informací. IP-1 poslal celkem 6 zpráv. První zpráva obsahovala jen hlášení na jeho planetu, že žije. Ve druhé zprávě popisoval zhřícení v roce 1947 a smrt své posádky. Ve třetí zprávě žádal o vyslání záchranné lodi. Ve čtvrté zprávě naznačoval formální setkání se zástupci planety Země. V páté zprávě navrhoval výměnný program. Věřilo se totiž, že americká armáda, strážci IP-1, navrhla, aby zařídil výměnný program, který by umožnil našim lidem se více dozvědět, vyměnit si kulturní a vědecké informace a nazbírat astronomická data během vesmírné cesty. Buď vojenským týmem, anebo těmi, kteří se později stali známí jako členové týmu, team members. V šesté zprávě se uváděly přistávací souřadnice pro jakékoliv záchranné nebo návštěvnické mise na Zemi. Příchozí zprávy uváděly dobu a datum, ale v časovém systému Ebenu byla také potvrzena lokalita pro přistání. Avšak když zprávy IP-1 přeložil, zjistilo se, že datum bylo stanoveno na dobu až za 10 let. Nastaly obavy, že IP-1, který byl v té době nemocný, nepřeložil zprávu správně a proto naši vědci začali zprávu překládat pomocí řeči Ebenu, kterou se učili právě od IP-1. Na vysvětlenou, IP-1 byl něco jako mechanik, nikoli vědec. Byl nicméně schopen naučit nás něco z jejich řeči. Podle dokumentu, který četl, bylo přeloženo asi 30% řeči Ebenu. Kompletní věty ani čísla nebyly rozeznány. IP-1 nám pomáhal až do doby, kdy zemřel. Pak už jsme na to byli sami. Během 6měsíčního období jsme poslali několik zpráv, ale žádná odpověď nepřišla. V dalších 18 měsících jsme odeslali další 2 a v roce 1955 jsme obdrželi odpověď. Byli jsme schopni přeložit asi 30% této zprávy. Obrátili jsme se na několik lingvistických specialistů z několika amerických univerzit a také na některé univerzity v zahraničí. Konečně jsme byli schopni přeložit většinu jejich zprávy. Rozhodli jsme se odpovědět v angličtině a zjistit,
zda ebeni budou schopni naši řeč přeložit snadněji, než my tu jejich. Přibližně za 4 měsíce jsme obdrželi odpověď v lámané angličtině. Věty obsahovaly podstatná jména, přídavná jména, ale žádná slovesa. Trvalo nám několik měsíců, než jsme přeložili naši vlastní řeč. Pak jsme poslali ebenům naše lekce angličtiny. O 6 měsíců později jsme dostali další zprávu v angličtině, tentokrát byla čistší, ale stále ještě nebyla dostatečně jasná. Ebeni byli evidentně zmateni několika rozdílnými anglickými slovy a nebyli schopni sestavit řádnou větu. Poskytli jsme jim základní znalosti, jak komunikovat anglicky. Oni nám v jiné zprávě zase poskytli jakousi formu abecedy ebenu s ekvivalentními písmeny pro angličtinu. Náš specialista na lingvistiku se pěkně zapotil, než to rozluštil. Psaný jazyk ebenu to byly jednoduché charakteristiky a symboly a náš specialista měl mimořádně obtížný úkol, jak srovnat obě psané řeči. Až po 5 letech jsme byli schopni lépe porozumět jazyku ebenu a oni zase byli schopni lépe pochopit angličtinu. Stejně však jsme měli problém, a to, když jsme se snažili skoordinovat datum, čas a lokalitu pro jejich přistání na Zemi. I když jsme sice byli schopni nějakému ebenovi rozumět, a on by zase mohl rozumět anglicky, nepochopili jsme jejich dobu a časový systém. A ani oni zase nechápali ten náš. Poslali jsme jim rotační schéma Země, oběhy, systémy datování a podobně. Avšak z nějakého důvodu tomu nikdy neporozuměli. Na oplátku nám ebeni poslali jejich systém, který byl pro naše vědce obtížný k pochopení, protože jsme neměli žádné poznatky o jejich planetě, která má 2 slunce. Ebeni nám nevysvětlili žádné astronomické údaje Serpa ani jejich systém. Poté jsme se rozhodli poslat jim obrázky naší planety, krajiny a jednoduchý systém číslování pro časové rozmezí. Ebeni poslali zpět zprávu naznačující, že se vrátí na Zemi v konkrétním časovém období a na místo, které jsme zvolili. To datum bylo 24. dubna 1964 a místo se nacházelo v jižním sektoru White Sands raketového pásma v Novém Mexiku. Ještě na závěr poznámka. Bytosti ebenové jsou líčeny v podstatě jako druh šedých. Podle zdroje serpo.org se dokonce jedná o mimozemšťany ze Zeta Reticuli, takže je zde na místě jistá opatrnost, neboť jejich mírumilovnost může být pravda, anebo naopak. Může se pouze v celém případě jednat o snahu vylíčit tyto šedé jako neškodné, přičemž ve skutečnosti víme, že i šedí jsou lidožrouti, specializující se na krev lidí a zvířat a na skapalněné ostatky lidí. Může to být pravdivý příběh, stejně tak jako může být Serpo zavádějící propaganda. Tak a to je konec k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších dílů nebo jiných videí naslyšenou.